17, 19, 40, 49. Ahoj, tady Dan. Po skoro 9 letech přichází Glock s generací 6 svých pistolí. Není to žádná velká revoluce, ale řekl bych taková jemná evoluce, aby to začalo být aspoň trošku moderní zbraň. A my se podíváme na tomhle 5kovém Glocku, jaký změny můžeme čekat. Na začátku vyjdou modely 17, 19, 45 a 49. Všechno by se to mělo představit pořádně pro veřejnost v lednu na SHOT Show a předpokládám, že třeba měsíc potom by se to mohlo začít objevovat skladem v našich shopech. Zásadní rozdíl, který uvidíte vlastně na první pohled, je v ergonomii. Je tam nový vlastně grip z povrchu RTF6. Má to větší zdrsnění vlastně po celé ploše, takže pro spoustu lidí to bude znamenat, že tam nebude muset dávat tolik grip tapy. Já osobně to tady nemám, nicméně spousta Glocků určitě znáte, ty grip tapy tam mají a teď už to nebude tolik potřeba. Jako další věc tam bude vyměnitelný palm swell, který by neměl nějak jakoby vadit, a integrovaný bobří ocas vlastně do těla zbraně. Nebude to teďka už jenom na tom bobřáku, na tom palm swellu, který si tam dáte na čepu, ale vlastně bude větší bobří ocas na samotném tom Glocku. Pod lučíkem bude větší undercut, takže pro lidi, kteří měli uchejš nebo respektive mozol, jo, taky ho tady trošku mám, mozol po střelbě s Glockem už by se tam neměl objevovat a nebude potřeba vlastně s dremelkou si brousit tady ten lučík, aby to bylo pohodlnější pro střelbu. A jako taková poslední novinka, na fotkách je vidět, že vlastně je určitý zdrsnění i tady v oblasti, kam vlastně při uchu popadá palec, a je tam maličká prohlubeň jako takový integrovaný gas pedal. Uvidíme, jestli to jako reálně k něčemu bude. Velký rozdíl bude ve spoušti, nejenom, že bude rovná spoušť už z továrny, takže spousta lidí se nebude muset měnit tu horseshoe, ale taky bude menší vzdálenost mezi vlastně spouští a hřbetem toho palm swellu, takže i pro menší ruku bude jednodušší se na tu spoušť dostat. Další velkou a možná i největší změnou je vlastně optický systém. Úplně se ruší řada MOS a všechny Glocky už budou chodit vlastně optic ready a nebude to systém na destičky jako doteďka, ale vlastně optika bude přímo na rámu na základě jenom nějakých malých čepů, které budou měnitelné podle footprintu, který máte na optice. Takže optika bude ještě o kousek níž, lepší pro concealment a lepší pro kovitness, prostě méně šroubků a méně potíží. Další rozdíl bude návrat vlastně k jednoduchý vratný pružině. Nevím, jestli je důvod úspora nebo to, že některé šarže těch dvojitých pružin jim trochu praskaly. Každopádně vrací se to ke klasické pružině a vlastně i Glock 17 bude mít krátkou 19kovou pružinu, což já jako si vítám, protože vlastně 47 podle mě byl jako nejlepší Glock a uvidíme, jak to bude střílet v reálu. Myslím si, že to bude dost pohodlný. No a co cena? Podle toho, co jsem našel na netu, tak to vypadá, že vlastně Glocky budou v 6. generaci startovat tam, kde startují generace 5 MOS, takže vlastně cenově by to mělo být jenom kosmetický. Oproti tomu samozřejmě uvidíme, jak se k tomu postaví prodejci. Taky ten dovoz a celá podobné věci něco stojí, takže je možný, že tam bude nějaký zdražení oproti tomu, jak jsme u Glocku zvyklí, ale nemělo by to být nějaký markant. Takže když si to shrneme, generace 6 by měla být taková vyladěnější 5, lepší úchop, lepší montáž optiky, spoušť už z továrny rovná. Myslím si, že pokud máte Glock generaci 5 a jste s ním spokojený, že nebude úplně nutný okamžitě skákat po té 6, ale pokud o Glocku přemýšlíte nebo o dalším Glocku, tak určitě s tím, že si koupíte 6, nesáhnete vedle. A to je vlastně ode mě všecko. Tohle to bylo shrnutí změn generace 6 oproti generace 5 nového Glocka. Doufám, že se vám video líbilo. Dejte like, dejte odběr. No a uvidíme, jak nám ta 6 bude střílet.